Zdravím vás, já jsem David Evropejský. A já Petr Kvis. Máte rádi Ameriku? A víte, co nám Amerika dala? Třeba donaty. Brambory? Baseball. Nebo třeba statečné vojáky? Misi! Ráno jsem vás neviděl na maskovacím cvičení! Pane, děkuji, pane! Netočíš to, doufám, s tím stupínkem. A v neposlední řadě nám Amerika dala jedinečnou architekturu. Pojďte se podívat na vlastní oči. Vítejte v pražském Lobkově. Stavba zakázkově vyrobená za velkou louží uchvátí užitým prostorem, který skýtá z garáží neuvěřitelných 190 metrů čtverečních. Dispozice 5+ KK je vhodná pro náročnou rodinu, která ví, co chce. A aby toho nebylo málo, každá ložnice má privátní přístup do koupelny a šatny. Říkáte si, že dům bez krbu není to pravé? Tak tento kousek má hned dva. A první z nich je například tady v obýváku. A druhý se nachází mezi jídelnou a pracovnou. Vytápění domu zajišťuje praktické tepelné čerpadlo vzduch-voda a stavba je napojena na veřejnou kanalizaci a vodovod. Hele, má to vůbec nějakou zahradu? No vidíš, na to jsme málem zapomněli, pojďme se na ní podívat. Dostatečně velká zahrada je plná vzrostlé zeleně, poskytuje dostatek prostoru pro sportovní využití a samozřejmostí je altán s vestavěným grillem a menší kuchyní. Máte rádi hollywoodské trháky? Chcete žít v americkém stylu? I'll be back. Tak si ke mně přijďte pro klíče od vašeho nového domu. Budu se na vás těšit. Hele, neměl ses náhodou vrátit? I am eating.